to zkrátky praktiky. Poslední věc, a to je téma, který je pražský, který potěšíme asi magistrát, potěšíme ho, a to je, byl zákon, který nám předkládala paní Marvanová, a týkal se průvodců po Praze, minimálně to bylo hlavní téma, u nás jsou tyřeštníkáři, to znamená, že přijde kdokoliv, čemu nerozumí, jde před Karlův most a tam za peníze vykládá, co je Karlův most a říká, že to je na něco úplně jiného. Takže Praha něco navrhla, pak to ve sněmovně úplně nějakou formou zdeformovali, to řekl jmenuji pan Nacher, tam něco nevřebyla to plná hloupost, já to zjednoduším, navrhl, že bude průkazka, že abychom měli jasný jistotu, že to je kvalitní průvodce, tak budeme mít takovou průkazku, kterou vydá ministerstvo pro místní rozvoj. No, ale bohužel to tak, že to je dvě průkazky. A jedna průkazka bude, já nemyslím, modrá nebo červená, to je jedno, ale to dostane skoro každý, kdo má živnosták. A druhá bude taková lepší, kdy budou nějaký pravidla, který si musí ověřit. To znamená, že budete mít dvě průkazky takový na krku, nikdo z těch normálních lidí, kteří chodí po Praze, nepozná, jestli ta průkazka, která je o něčem vlastně něco o něčem svědčí. Tak my jsme to, já jsem hlasoval, jsem se zdržel na výboru, paní Marvanová byla trochu na mě naštvaná, a já jsem řekl, ale Hanko, my to řešíme pozměňovákem. A ten jsme nakonec načetli, takže bude pouze jedna průkazka, ta jasnější. Takže myslím, že pak paní Marvaná mi poděkovala Hanka a mám z toho radost. To se podařilo a doufám, že to sněmovna jako udrží a že to jako dáte. Takže to je asi za mě to podstatný. Nech velice krátce řešíme senátní volby, jako jenom to tady krátce zmíníme, je to docela masakr. Možná dneska pár z vás jsme se možná to potkali. Vypadá to zatím, to řeknu, možná minimálně 12 kandidátů budeme mít Piráti, možná i více, bude to docela náročný, ale furt. Naskočil jsem toho trochu pozdě, takže čekám, že to bude velký úspěch, já čekám ty příští volby. Tam už pak chce jakoby vyhrávat a bodovat. Tady se budeme snažit, co bude, aby jsme něco dali. I málo peněz, ale taky něco tady říkat zvedat. Ahoj, čau, díky za pozornost. Tak, další bod je grilování zájemců o členství. Je tady někdo, kdo se chce dát grilovat? Je tady někdo? A nebo někdo, kdo si grilovat? Jo. Je to grilování? Martina s Martinem, tak pojďte. Jdete spolu nebo každý z vás? Spolu ne, když jsou tak jo. Jako představit se. Jenom říct, že jsem tady. Pojďte. Tak budu vás radši půjdu. Martinu a Martina a já je rovnou nechám něco o sobě říct. Já jsem jako Veselý, jsem z Pirátů z Prahy 1, na Praze 1 se působím městské části v odboru majetku a na magistrální části působím jako zástupce městské společnosti v obecním domě v dozorčí radě. Tenhle týden byl ukončený, asi co jste hodně sledovali, co bylo hodně známý v minulém roce, kampaň ohledně šertové restaurace, ohledně výběrových řízení, které se opakovalo a tenhle týden byl ukončený. Celý výběrový řízení teďka proběhlo transparentně, dozorčí rada obecního domu jmenovala svým zástupce, což jsem byl já, který za dozorčí radu dohlížel na
celém procesu transportního řízení. Jsem velmi rád, že jsem dostal tu příležitost, že jsem mohl nahlídnout i jak fungují výběrové řízení během toho výběrového řízení. Jsem byl velmi rád, že jsem měl podporu magistrátu, kde jsem se mohl kdykoliv obrátit na tým ohledně nejasností, třeba v různých směrnicích města. Když jsem se díval i do jiných měst, jak fungují městské společnosti a různý odstavce, kdy mi nebo něco jasný o něco výběrové řízení těch detailů, tak jsem se vždycky mohl obrátit. Nyní je situace jiná, na Praze 1, všichni víme, a nějakým směrem jsme směřili tu Prahu 1 je z hlediska nováčků. Já bych si chtěl vzít na starost, protože náš věkový průměr je hodně vysoký, bohužel. A chtěl bychom... Já si pamatuju, když jsem ještě byl na začátku, jsme chodili na Prahu 3, tak nějaký pirát z Ostravy se strašně mi divil a říkal, vy jste piráti? A já říkám, nebo jsme piráti, jako jednička, a říkám, vy jste nějaký starý všichni. A já říkám, jako, máme zkušenost věkovou, samozřejmě, a i proto já bych rád mohl nějakým nováčkům, mladým, kteří by k nám přišli, aby se mohli profilovat jen těch dvou let, třeba i v komisí, aby poznali městský úřad Prahy 1, aby poznali lidi, úředníky, tak by bylo dobré, kdybychom to mohli přitáhnout. A i větší bychom chtěli jakoby, i třeba součinnost s Evropským parlamentem, že bychom mohli nabídnout nějakou praxi těm studentům. Říkám, jak je přitáhnout asi nějakým způsobem, aby se mohli zapojit, aby to mohli poznat. A já vím, že třeba ty evropské parlamenty, tam hodně lidí jezdí na stáže, studenti, buď středoškolský nebo vysokoškolský. Dnes je teda ještě na závěr, dnes je moje druhé grilování. Já jsem byl grilovaný ve 2018 v dubnu, ale nějakým procesem, nás bylo tenkrát hodně, byl velký zájem o piráty, byla euforie po parlamentním volbách, hodně lidí vycítilo i příležitost prostě na té městské části, že by se mohli zapojit, že by se mohli zviditelnit a uspět. A v dnešní době to je jinak. A aspoň jak není různý, jaký, že mě prospěchářský dneska se asi bych chtěl někdo grilovat. Děkujeme. Žádost jsem podával, příspěvek jsem platil a rád bych teda... Papírovou přihlášku ještě musíme spolu s vámi. Jo, to jste krásné. To je to nejdůležitější. Neříkám, že asi na závěr. Mně se právě líbí toho jsou pirátů, že to jaký... Děláme chyby. Je to taky lidský. Je to taky lidský, že prostě člověk udělá chybu. Je to taky jakoby free a to nás prostě všechny baví. Ne, jako že taky to stresový, jako... Uvolní kampaně, my jsme si užívali, jsme chodili, ale ne, že tam jako říkám, máme... Je to moc milé, od tebe moc děkujeme. Tak, Martinka se představila. Takže já jsem Martina Libichová, asi většina nás už zná za ty 4 roky, se 4 rokama jsem si taky podávala přihlášku a taky se teda ztratila, když jsme u toho. Tak jako žijem tak nějak jako na Praze 9, na takovém projektu prostě pro lidi bezdomová. Už tam bydlíme vlastně 5. rokem a vlastně pomáhám většinou při kampaních. A guláš, když mám čas. Stačí to jako představení. Děkujeme Martino. Martin? Ahoj, já jsem Martin, vlastně Libich, díky Pirátům, Piráti nás oddávali.
Není to dlouho, je to tak 7 měsíců. No, vlastně žiju s manželkou na Praze 9 a Piráti pro nás znamená všechno. Dýcháme prvně, žijeme s nima a bojujeme, co můžeme, když je potřeba, tak zabojujeme. Tak já děkuju a teď máte dotazy, někdo vždycky poprosím, na koho ten dotaz je a pak ten dotaz. Alice. Ahoj, tak já začnu. Já se vás chci zeptat na takové klasické témata ohledně legalizace konopí a manželství pro všechny a pak se chci zeptat, jestli vám něco říká Pirátské 12. a demokratické minimum. Děkuju. Tak, první otázka. Legalizace konopí. Ano, ne, stačí. Říkám ano, ale říkám, neberu lehký drogy, tak říkám, netýká se mi to. Ne, to, jako říkám, není to pro mě, není to pro mě priorita, pro mě to není priorita. Já říkám, souhlasím, podporuji. Na drogový majdan teda všude, Martina, ano. Já říkám taky ano, i manželství pro všechny, nevidím v tom problém. Tam další otázka tam byla, manželství pro všechny? Na 100%, protože říkám, tam, jakoby, tam vidím obrovský deficit pro si páry, pro páry gayů, lesbiček, v tom, že se může cokoliv stát v průběhu toho života a může nastat nějaké rozhodování potom ohledně nějakého oddělení majetku, doktorů a tak dále. Na 100% legalizace a i zároveň, aby měli možnost i děti, třeba, které nemají tu šanci vyrůstat třeba v plné rodině, tak aby tu šanci dostali. Takže taky i děti. Martina, Martin? Taky říkám asi ano. Martin? Já říkám taky ano, protože znám plno lidí, kteří jsou gayové a zase mají, je to můj názor, že by měl být stejný právě jako všichni. Jsem ráda, že to neříkáš, protože tak. To řekla tvoje žena. Ne, jako... Desatero, pirátské komunikační minimum a... Ne, pirátské, dvanáctero, demokratické minimum. A desatero? Dobře. Jsou ti ty pojmy známí? Ano. Setkal jsem s tím? Ano. Já teď ani prostě nevím, co je 12. zatím. Dobře. Já bych se přiznal taky ne, já jsem to ještě pořádně neštudoval. Nejste slyšet! Že jsem to ještě pořádně neštudoval, takže to musím naštudovat. Tak, koupečku. Ještě někdo nějaký dotaz? Nemusí být se. Znova Alice. Mě ještě zajímá, jestli z programu nebo z dlouhodobě nějaké činnosti, které by rádi dělají, je něco, s čím nesouhlasíte, případně proč? A naopak, co se vám s čemu dáváte jako 100%, čemu zvedáte palce? Děkuju. Za mě asi zvedám šance, jakoby, co se mi líbí a co možná se nedoceňuje, práce Pirátů. Že třeba výběrové řízení na městské firmy od Míši bylo absolutně profesionálně zorganizovaný a potom byla určitá vlna nevole, nebo nějaká rozhodnutí Pirátů. Tak říkám, važme si toho, že všichni pracují pro Piráty ve svém volném čase. Já si myslím, že mě jakoby souhlasím se vším. Můj stejný názor a hlavně se mi líbí, že člověka berete takový, jaký je. Ještě někdo nějaký dotaz? Tak vám poděkuju a Martinovi a Jakubovi taky poděkuju. Děkuji.
Tak a máme tady ještě jednou zájemce o představení, to znamená, že ještě není ve fázi, kdy žádá o členství, ale chce se mezi nás zapojit, tak poprosím Alberta. Jo, a prý tady ještě Giuseppe se chce představit, ne? Jo, tak pojďte rovnou taky všichni dohromady, kdo ještě se chce představit. Giuseppe nemusí ho představovat, ale Giuseppe mě požádal, aby mohl promluvit, protože se chce přihlásit do kraje Praha, takže... Jo, takže vezmeme to tady od vás. Jenom rozdíl mezi grilováním a představením se je, že představení je bez otázek a není to ještě se nerozhodujeme o členství, ale jenom aby jsme věděli, že jsou mezi náma a můžeme se s nima kamarádi. Dobrý večer a moc teda děkuju za slovo nebo za to možnost se tady představit. Den, kdy mám času, tak to vezmu nějak stručně. Mé jméno je Albert Štěrba. Řekněme, že jsem teď takový novodobý nebo vlastně úplně nový pražský imigrant, protože pocházím z Frýdku Místku. No, z vesničky u Frýdku Místku. Které? Z Kalice. A do školy jsem chodil jako Frýdku, tak do Místku, takže jsem zkoušel jak Slezsko, tak Moravu. A každopádně potom je to táhlo nějak na západ, takže jsem byl přijat na lékařskou fakultu do Brna. Takže teď jsem vlastně tohle jaro dostudoval. Vydal jsem na půl roku do zahraničí, do Británie, do Spojených států, teď jsem se vrátil a teď jsem začal jako lékař pracovat na neurologii v Motole. Takže takové stručnosti o mně, ještě co se týče jako mých koníčků nebo tak jako rád sportu, hraju fotbal, právě teď jsem se tady přihlásil do jednoho radši nejmenovaného pražského týmu, protože nevím, o kterých mám s tou fanoušci, tak se nechci některé úplně zlepšat tady, některé opak. Takže radši zůstat v tomhle neutrální. A co si ještě tak, a taky rád čtu a učím se cizí jazyky, to jsou asi takové moje další záliby. Jenom tak asi všechno ten. A mimo jiné vám taky rád vítá štěl, tak děkuji. Ahoj, já se jmenuji Honza Mecel, akorát jsem klikl na lodění s tím, že teda prozatím neuvažuji o členství, nevím, jaké to bude mít závazky. Ale vlastně nabídl jsem se, že bych rád pomáhal jako expert se zaměřením na energetiku. Jsem taky z Moravskoslezského kraje, akorát z té severní části, tam jako okres Bruntál, což jako teda si říká, že je jedna z největších děr v této republice, ale určitě je tam krásně, je tam potenciál pro rozvoj. Vlastně pracoval jsem 2 roky ve státní správě, zaměřeno na energetiku, tím pádem kvůli služebního zákona jsem nemohl být nějak aktivní politicky, takže teď, když jsem nedávno měnil zaměstnání, tak prostě nějak došlo k tomu, že jsem se nabídl tu kapacitu pro Piráty a teď jsem aktivní, jsem normálně moje pracovní náplně právě ta energetika a prostě už mi došla trpělivost s tím, co se tam všechno děje a chtěl jsem to tady minimálně poradit tím, že už máte nějaké europoslance, kteří jsou aktivní, je spousta evropských témat, které mají přesah na tu národní úroveň, je tam hromada peněz od nového nebo žádného jaderného bloku přes uhelné regiony, co jsou všechno jako velice dobrá témata, přes které vyšlo, když se správně mediálně prodají, tak ať už to bude potenciál pro zisk nějakých jako voličů, tak zároveň to jsou tak jako třiskavá témata té aktuální vlády, že pokud to správně pojmete, tak si myslím, že jako je to velice dobrý potenciál, který vidím, že je jako hrozně špatně aktuálně využitý a s tím bych chtěl pomoct. Ať prostě to dostane nějaký drive a směřuje to k něčemu. Trošku lepšímu. Takže teď jsem tady poprvé úplně náhoda, že jsem tady teda dostal odvahu přijít před vás, ale to je zatím nějaká moje iniciativa, se kterou bych rád pomohl, uvidíme, jak to dopadne. Už domluvám nějakou schůzku s kolegou Třešňákem, který je teda garantem tu energetiku a uvidíme, jak se dohodneme. Děkujeme moc. A
Ahoj Piráti, já jsem Jakub Nepejchal a vlastně žádám o přestup z Olomouckého kraje, protože už jsem členem nějakých 5 let a přestěhoval jsem se v listopadu do Prahy, tak žádám vlastně o přestup jsem do Pražského krajského sdružení. Zatím na kraji žádný místní sdružení zatím nemám, protože studuji v Petrovicích a tam ještě místní sdružení není, tak to je třeba jedna z mých aktivit, který bych chtěl dál podpořit, aby tam třeba nějaký místní sdružení těch menších částí, co jsou na kraji, tak vzniklo. Dobře, takže já mám stejný požadavek, já jsem od roku 2014 členem, potom od roce 2016 jsem začal učit ve Zlíně, tam bylo 7 členů, já jsem byl číslo 8. Jsem učil ve Zlíně, takže jsem přestupoval do Zlína, tam jsem učil ve Zlíně, na Vsetíně tož, takže taky přicházím z Moravy. ale teď učím v Praze a na Praze 10. Tak bez komentáře. ale protože to už jako se známe a hlavně působím v Klanovicích a teď se formuje a Ujezdě nad Lesy, také nové místní sdružení, tak já bych chtěl přistoupit tam, protože chceme v té nejvýhodnější části Prahy s ním spolupracovat, klopený ODS a navíc jako já do Zlína už jako moc nejezdím, jezdím jenom jednou za 2 měsíce do Vsetína. Ano, je to pravda, že jsem jednou týdne se v Olomouci právě s Kubou seznáme, už mnoha leta, ale logicky bude, když prostě jako budu nějaký místní organizace tady v Praze. Je technicky daleko lepší, protože můžeme dostat lépe prostě jako informační materiály a myslím, že asi bude lepší. Super, děkujeme, Josefe. Děkujeme. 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 Tak já děkuju. Nebudete grilovat. Ne. Zapomněl se, Giuseppe to vytáhli, dostali. Takže jsme v Itálii, Milo. Dobře, s tím vlastním klobou. Pane profesore. Můžete mi to svůj zastoupit? Takže hezký dobrý podvečer. Já jmenuji Michal Zachar, toho času čel PKS s odpovědností za mediální odbor a ten, kdo vám uvádí celé dnešní setkání, je Magdalena Valmanová, taky členka PKS. Tak. A tomu dnešnímu, co se teda děje nebo dělo. Z minulých měsíců všichni jste asi zaslechli nebo víte, já tuhle prezentaci potom rozešlu přes naši KS poštu, takže tam budete mít dohledatelné ty linky a budete si na to moc všechno proklikat a podívat. Tak se nám to nejhlavnější, co se nám stalo, je přechod Prahy 1 do opozice, který samozřejmě jsme s ním všichni protrpěli, protože víme, jak to bylo. Většina z vás se tam byla podívat, ví, co to stálo úsilí, hlavně Prahu 1, takže tímto tady Jitce, Jarce, Davidovi, Pavlovi a Tomášovi děkujeme za to, že se statečně drželi až do konce. No a samozřejmě předpokládáme, že budou v opozici tou opozicí, kterou tam pan Hejma rozhodně nechce. A mimochodem nevím, jak to dopadlo ještě s kontrolním výborem, ale to se ještě řeší. Že? Tak, jinak teď nám některá média začala hejtit trošku pana primátora, protože si blbě vysvětlili to, jakým způsobem se snažíme to město skutečně zkulturnit a zvyšlechtit, takže když se někdy zeptáte, že chcete něco přejmenovat a média z toho udělají úplně jinou kauzu, tak to je skutečně sranda. Mariánský sloup, tam jsme neobstáli úplně, když to řeknu dobře, ale není to
toho, že by to bylo něco snad proti Mariánskému sloupu, prostě zastupitelstvo hlasovalo. Tady máte naše stanovisko k tomu, které náš zastupitelský klub hájil, co to šlo. No a pak samozřejmě ODSkou velmi dobře omílená kauze dopravních podniků o 14 miliard, které v podstatě nám se snažili hodit na hrb nebo tady koalici s tím, že jsme velmi poctivě vysvětlovali to, jakým způsobem se vlastně vytváří servis kurzu metra. To teďka po několika dnech utichlo. Nicméně z toho posledního příspěvku paní Anderové je vidět, že ODSka se velmi usilovně snaží recyklovat jakékoliv staré i nové a la kauzy, které si vymýšlí a které se pokouší neustále spát dál. Takže tam máte k tomu informace. Co se nám povedlo? Ta zkratka ZH znamená Zdeně Hřib. Takže kdo viděl na tom úvodním obrázku, ještě než propukla veškerá zdejší sešlost, ty houbičky, tak to skutečně je zahřibováno velice dobře. Zdeněk dominoval i v článku z RNB v časopise Guardian, který byl vlastně přetištěný potom zpětně v Čechách, převzal ho i Četka, byl velice dobrý. Docela jsme zabudovali s tou limitovanou edicí Lítačky, ta je taky velmi dobře sledovaná. Ta je vytvořená z mapy, ale to možná Zdeněk ještě řekne sám. Jinak se podepsala sesterská smlouva s Taipei, která taky nese hodně body v tom mediálním prostoru a je v téhle chvíli velmi dobře deklarovaná i spolupráce s Vídní. Aspoň spousta lidí liberálnějších se s tomu do tématu vyjadřuje pozitivně. To, že CityVisor pro městské části ještě není úplně všude, to bude taky, si myslím, trochu práce nás na jednotlivých oborech, aby jsme přispěli k tomu, aby se tato aplikace rozšířila, hlavně když jí mají obory už teďka zdarma. No, jinak chci poděkovat Evě Tylové a Tomáši Murňákovi za skvělý a Míše Berankovi za skvělý článek, vlastně sérii článků, který teďka postupně zveřejňujeme na téma životního prostředí. Tam byly perfektní právě ty zasakovací průlehy, které bychom chtěli aplikovat potom i pro celou Prahu. No a Vítkovi Šimrlovi za ten poslední post, který v podstatě zase znova vrací do hry to téma Praha neplastuje, to znamená, že Vítek udělal oni úplně úžasnou soutěž, kdy vlastně vyzval děti ve školách, aby se nějakým způsobem vyjadřovali k tomu, jak neplastovat, jak snižovat, což je původní aktivita Praha 6 neplastuje Evy Tichý a my jsme na to úspěšně navázali, takže tímto chci poděkovat těmto všem, protože to opravdu teď momentálně jede velmi dobře dál. Co se týká dlouhodobého programu, tam pokračujeme pořád stejně. Pořád nám pokračuje, už jsme skoro v polovině tréninku mediálních a skills věcí, který pořádáme tady jednou za 14 dní. Je veřejný, je přístupný, může sem kdokoliv, takže můžete využít. Vypadá to, že kyberdění podle informací našich analytiků se bude pro jednotlivé městské části uvolňovat nejspíše až někdy v březnu, protože se ještě dodělávají vstupy. No a k webovým prezentacím to tady ještě něco málo řeknu. Jinak děkuji všem, kdo poslali ty zveřejněné nebo už updatované do Redmindu volební plány pro 2018-2022 z jednotlivých částí. Byla to desítka, byla to tuším čtyřka, mám plány od jedničky a ještě od dvojky, takže děkuji moc všem, kdo se snaží tímhle přispět k tomu, aby naše volební plány byly veřejný, byly načítatelný, rychle uchopitelný pro lidi, protože si myslím, že to je jedna ze základních věcí, kterou bychom chtěli to dotáhnout. Co se týče webových prezentací, musím říct teda, že tady bych měl jednu prosbu, velkou prosbu. Prosím vás, když je na webové prezentaci článek, který je z 18.9.2018, právě 13, tak to není úplně nejaktuálnější aktualita, jo. To samé, když má na Praze 5 titulku se snopem, s kterým už dávno v klubu nejste, že jo, tak to taky není úplně aktuální. Já chci jenom poprosit, mrkněte se na to a podívejte se na to, že vlastně takový ten cyklus, aspoň jeden článek za měsíc,
spousta Prah nedodržuje. Spousta Prah si tam nedává ani to práce, aby si tam nedala tu aktuální titulku, kterou by tam mohla mít. Jo? Praha 4 má lídra na titulce s bouřlivým pokřikem hurá do komunálních voleb. Jo? Připomínám, že rok 2020 a toto bylo v roce 2018. Jo? Takže jenom by to chtělo skutečně začít na tomto pracovat. Protože po sobotní akci v e-mailu, kdy jsme oslovili celou skupinu Piráti Praha e-mailem, tak se nám přihlásilo dalších nových 60 odběratelů a 60 lidí do té skupiny vstoupilo. Tím chci jenom říct, že se zvyšuje i dosah všech našich prezentací, jak webových, tak facebookových. A skutečně na té aktuální vaší prezentaci potom záleží, jestli vás ten člověk bude brát vážně nebo ne. Děkuju. No, s čím potřebujeme pomoct? Technický odbor by vám asi potvrdil, že je pro nás teďka velmi důležité to, abychom mohli začít vytvářet aktuální seznamy lidí a ty dělat třeba na seznamech členů komisí, členů výboru, anebo zastupitelských klubech a podobně, tak potřebujeme doplnit v první řadě adresář na lidé.piráti.cz. Ty volební programy, to už je nosný téma, to říkám už to do čtvrt roku, takže to jenom rychle přeskočím. No a to, čím bych se chtěl dneska rozloučit, je požadavek nebo spíš prosba k vám všem a to k sdílení obsahu na sociálních sítích. Všichni jsme se naučili lajkovat, všichni jsme se naučili komentovat. Dokonce už jsou i tací, kteří komentují ne příliš agresivně. A to je velký posun, nicméně problém je v tom, že na to, aby se nám vlastně co nejvíc rozšiřovala ta naše populární základna, když se řeknu ta voličská, to obecenstvo, které má největší dosah, tak ten máme vždycky v těch našich přátelích na tom Facebooku. Mluvím hlavně o Facebooku, o sociálních sítích. My děláme zásadní chybu v tom, že nepropagujeme svoje vlastní příspěvky na svých vlastních sociálních sítích. To znamená, že mám osobní profil, tam mám třeba článek, který uveřejní Zdeněk nebo Praha, nebo ve skupině najdu něco zajímavého a já ho nedám na ten svůj profil, protože prostě si nemyslím, že bych byl až tak důležitý. To je obrovská chyba. Je to obrovská chyba pro nás všechny, protože ty články, samozřejmě Facebook v tom zohlednění, čím víc se ten článek někde objevuje, tak tím ho posouvá výš. Už jenom tohle to je pro nás plus. A hlavně ty lidi z vaší bubliny se dovědí, že prostě vy děláte nebo se podílíte na něčem, co může být i pro něj, pro toho člověka zajímavý. Za tohle bych se opravdu moc přimlouval a chtěl bych, aby jsme tohle v letošním roce společně trošku změnili. A k tomu bude, pardon, ještě jsem přeskočil, k tomu bude přispívat i ten tým, který chci zahlásit, že se nám podařilo minulý týden v pondělí doplnit o jednoho důležitého člověka, a to sice o pana Michala Poláka, který by měl nastoupit 1.4. jako mediální spojka KS Praha. To znamená, měl by mít na starost kompletně mediální poradenství to, co dělá Martina Macková na městě, tak on bude mít pro město, ale širší pro městské části, pro jednotlivé radnice v rámci prostě širšího okruhu Prahy. Takže bude nový člověk na palubě, no a v tuto chvíli budeme mít i svoje vlastní, doufám už brzo, fórum, takže potom bude možno přispívat v rámci krajského fóra s podněty, nápady a různými věcmi přímo tam. Za to vám děkuju a znovu teď už ten poslední, to je to heslo, který já razím, a to je to, co pro mě znamená dělat tu mediální, ještě řeknu, politiku a ten marketing. Protože říkám pořád, že vy všichni jste naše hvězdy a za to vám patří velký dík. Tak, pravidelné okénko předsednictva jako celku. Mám tam pak připravené obrázky, ale to bude až nakonec. Tak, aktuality, které jste doufám neminuli, protože jistě chodíte všichni několikrát denně na fórum, čtete úplně všechno, co se vám pošle do newsletterů a ničím jiným netrávíte čas. Takže určitě víte, že jsme založili, respektive že jsme schválili založení místního sdružení Praha Řeporie. Takže místní sdružení Praha Řeporie už musí pouze uspořádat svoji ustavující schůzi a ustavit se.
Zároveň Praha 7 už ustavující schůzi stihla, takže tam zbývá jenom zprocesovat v administrativním odboru. Tohle místní sdružení nám už vzniklo. Takže jestli chcete tleskat, teď je správná chvíle. Byl tu Pavel Tamer, už nám utek, takže jsme mu zatleskali a on se podívá ze záznamu, až bude editovat. Další důležitá informace. Ve středu proběhlo pravidelné setkání místních sdružení. Bohužel prakticky pokaždé tam chybí několik zástupců městských částí. Pokaždé je to trošku jinak. Apeluju na vás, dávejte si záležet, abyste tam měli někoho ze svého místního sdružení, anebo se aspoň domluvte s někým, koho znáte a víte, že tam jde. Protože tam je to poměrně unikátní možnost vyměnit si informace, sdílet informace a pokud potřebujete nějaký support od zastupitelského klubu na hlavním městě, tak tam máte ideální příležitost se s nima snadno a rychle domluvit. Dávejte si záležet, ať tam jste. Zároveň tam můžete získat i nějaké aktuální informace týkající se jiných témat, takže rovnou plynule přejdu k jednomu z těch témat, který jsme tam zmiňovali a který očividně nedoteklo úplně všude. Chystají se senátní volby ve třech okrscích. Praha 5 je daná koaliční smlouvu, kterou jsme uzavřeli při doplňovacích volbách před rokem. Tam bude Václav Láska za nás, respektive s naší podporou. Prahu 1 a Prahu 9 teď intenzivně řešíme a už se nám pomalu blíží ten limit, kdy to budeme muset rozseknout příští krajskou schůzi. Pravděpodobně budeme mít grilování a hned potom budou primárky. Druhá varianta je, pokud bychom uzavřeli s někým koaliční smlouvu, tak se rovnou bude schvalovat krajským fórem. V tom případě bychom neměli tady grilování, protože by nebylo koho. Ale standardní postup jsou primárky a pokud to chceme nějak rozumně stihnout, tak musí proběhnout grilování na březnové schůzi a pak hnedka musí začít první kolo volby. Jinak se to nedá stihnout s ohledem na to, že se musí naplánovat kampáně, řešit reklamní plochy a podobně. Takže pokud máte někoho zajímavého, kom si myslíte, že by z něj byl dobrý senátor, splňuje podmínku minimálně 40 let věku a zároveň je pirátsky kompatibilní, tak teď je ten čas ho fofrem dodat, protože jestli to o sobě zjistí za měsíc, tak už má smlouvu. Tak. Točí 40 let, kde datu volby. Kde datu volby, ano. Kde datu volby, musí být 40. Prvního kola. Prvního kola. Já myslím, že to tak. No, prvního. Spolu nejprve prvním kola, takže musím prvním. Tak, teď mi vypadlo, co měla být ta další informace. A, už vím. Připravujeme a intenzivně se scházíme s kolegy krajskými předsedou a místopředsedy na přípravu strategie 2020. Poprosím trošku uklidnit to tam vzadu. Méně učení, děkuju. Scházíme se nad přípravou té strategie, na březnové schůzi vám ji chceme odprezentovat. V podstatě, proč vám to říkám? Protože jestli máte nějaký nápad, podnět, něco takového, tak opět v průběhu tohoto měsíce můžete dodat a my se podíváme, jestli jsme na to pomysleli, anebo jestli jste kápli na něco, co nás nenapadlo. Tak proto to říkáme, protože třeba nás nenapadlo něco, co vy vidíte a přijde vám to očividný poslat. Komukoliv z nás, prosím. Tak, to by byla strategie. Zapomněl jsem něco? Jo, tohle už je tip nakonec. Já většinou tady pronáším nějaký moudra, poslední dobou jsem vám tím už les na nervy, tak jim z toho pronesu užitečný tip. Jelikož všichni víte, že fórum je poměrně málo uživatelsky přívětivé a zároveň je potřeba tam hlídat důležitá vlákna a sbírat důležité informace. Tak mám pro vás dva malý tipy. Jeden z nich, akorát budeme muset trošičku zmenšit ten obrázek, jak to pořádně vidíte. Jeden z nich je, jak si hlídat důležitá vlákna. V každém vlákně na fóru, když odstrolujete až úplně dolů, tak vedle toho tlačítka odpovědět je takovýhle malý klíč. Když ho rozkliknete, tak tady si můžete zaškrtnout sledovat toto téma. K čemu se to hodí? Takhle si můžete sledovat téma, kde jsou třeba zápisy z jednání předsednictva kraje, zápisy z jednání republikového výboru, zápisy z jednání republikového předsednictva nebo důležitý vlákna, kde se něco projednává, nějaká rozprava, která vás zajímá. Když to zaškrtnete, začne vám na mail chodit notifikace pokaždé, když v tom vlákně někdo něco přidá. Pokud si to něco takového uděláte jako v nějakém živém vlákně, tak je možné, že těch notifikací bude hodně, ale pokud je to vlákno důležitý, tak je to docela užitečné. Druhá možnost, která se může hodit,
se mi teda podaří přesvědčit, že mám ostrovit ten druhý obrázek. Ten tam máš taky. Prosím tě, já si ti nebudu přepadávat svůj počítač, je tam ještě jeden v té složce. Tak je předtím. Děkuju, to je on. V každém subforu a fóru, v podstatě kdekoliv, kde nejste přímo v konkrétním vládně, je úplně dole tohle. Pokud to zapnete, začnou vám chodit notifikace na celou tu oblast. To se hodí například při nastavit na oblast celý Prahy. Tam máte subforum pro Prahu, tam jsou vlastně všechny krajské témata. Když tohle zapnete, tak vám budou chodit jednak notifikace na nový vlákna, jednak budou chodit notifikace na změny v těch vláknech. Tohle už je trošičku k rozmyšlení, protože pokud máme třeba období, kdy se usilovně kandiduje kamkoliv, tak všechny nominační vlákna, co si kdo založí, vám vygenerují velké množství těch notifikací, takže vám to zaspamuje. Dá se to nastavit i tak, aby vás to nespamovalo, ale to vám ukážu příště. Takže tohle je relativně jednoduchý způsob, jak si zajistit, že z toho fóra ty úplně nejdůležitější věci neminete, i když ho nesnášíte a nechcete tam chodit. Takže tak. Doufám, že to bylo lepší než moudro nakonec. A teď kdo další bude? Ronka, něco. Finance? Co s finance? Ještě momentí teda, nějaký? Co? Chceš to říct? Jo, tak ne, tak Romanka. Dobrý večer, já jsem Romana Klimešová, pražská koordinátorka. A tady ke mně běží druhý náš pražský koordinátor Michal. Po našem vystoupení bude následovat přestávka. Prosím, prosím, vydržte to ještě dvě minutky s námi. Mám pozvánky pro vás na dvě akce, které jsme nachystali na příští týden. Vysí plakát na dveřích a vysí plakát tamhle na prosklené kukani. A jedna ta akce je beseda s humanitárními pracovníky se zástupci Amnesty International s Františkem Kopřivou. Až je celá na téma uprchlických táborů a na téma současné situace toho, jak to tam chodí, jak to tam vypadá. A byla bych velice ráda, kdybyste se zúčastnili, kdybyste přišli a podpořili tuto akci i charitativní sbírkou. Ta sbírka není náročná, charitativní sbírky už umíme. Tentokrát jde o sbírku pastelek pro děti, tamhle u dveří je krabice, takže kdybyste pomohli, budeme velice rádi. Srdečně zvu. Zároveň vám poprosím, u dveřích na tom stole leží letáčky. Až půjdete odtud, vemte jeden, dva letáčky, někde cestou v kavárně nebo kam chodíte, položte, pozvěte, vyvězte. Budu velice ráda, když nám pomůžete s touto formou propagace, protože jsme zjistili, že tu facebookovou propagaci ne, úplně umíme. Druhá akce, na kterou vás pozvu jeden poté, a je to beseda na téma ženy ve vědě. Jdem předtím. Organizujeme společně s Klárkou Kocmanovou, která sedí tamhle vzadu, je to středočeská koordinátorka, Klárka zamává, když se otočíte. A hostem bude Ondřej Kolek a ženy, které se nějakým způsobem ve vědě pohybují, angažují, studují nebo studovali, pracují. A toto téma je velmi široké a věříme, že ta debata bude zajímavá. I na tuto debatu máme letáčky, i tady vás poprosíme na ruce a šiřte. A souběžně vás poprosím, kdybyste věděli o někom, kdo by hlídal děti tento den, v tento večer, toho 12.2. a mohl nám pomoci, tak budeme velice rádi. Tak to je za mě všechno. Ne, není to všechno. Objevil se mi tady zastupitelský večer s Martinem Ardenem a Evou Horákovou na 18.2. Evička s Martinem o tom možná budou hovořit, až budou mít report, budou o tom hovořit. Výborně. Děkuju a předávám slovo Michalovi Rybovi. Ty máš. Děkuju. Já budu stručnej, já mám jenom jednu technickou záležitost. A to aktuální zvíru, když budete vyplňovat přihlášky, tak v hlavičce toho dokumentu, kam píšete jména členů předsednictva, kteří hlasovali pro, tak vedle jejich jmén, úkovy písmen, tam musí být nově i jejich podpisy. Takže jméno a nějaká parafa třeba nad to je jedno, kam to narvete, musí tam být.
aktuálně už je podpis. Děkuju. Tak, další část programu zaujímala být přestávka. Je otázka, jestli chcete přestávku nebo jeden normálně dál, protože teď jsou reporty ze sněmovny magistrátu a senátu. Senát už byl, takže nám chybí už pouze sněmovna a magistrát. Takže pokud chcete přestávku, jeden. Takže já bych tedy poprosil všechny, kdo jsou tady z přítomných našich parlamentních, vidím Danu. A protože tam má jednak takovou mikrokampaň na to setkání se mnou, kde se připomenul, že jo, ale určitě nám bude povídat tohle, co se teďka dělo hlavně v parlamentu i v tom životku, tam toho proběhlo teďka hodně. A je tady ještě někdo od Reprofanu, budeš mít ještě něco tak. Takže pojďte, jedeme ve středušení a naše parlamentní poslanci vám řeknou své, tak předávám slovo Danovi přednost. Tak ahoj, já jsem si připravila krátkou prezentaci a možná spíš to řeknu rychle a potom, koho vás bude zajímat nějaký detail ohledně legislativy, kterou tady úplně krátce představím. Já tady ještě budu sedět, tak se mě přijďte zeptat, jo, a tady prostě tím zbytečně nezabírám prostor. Já bych tu prezentaci nějak pustila. Aha, tady je položený. Ale první teda začnu, což je asi nejvíc aktuální teďka, že teďka jde, probíráme v poslanecké sněmovně zákon o týrání zvířat, nebo o předcházení týrání, a ten je velmi rozsáhlý a my k tomu podáváme řadu pozměňováků. Asi nejvýznamnější, o co se snažíme, je ochrana zájmového chovu před množírnama a současně klecový chov slepic. A pak tam jsou ještě nějaké doplňkové věci, ale tohle jsou asi dvě největší témata, které budeme se snažit prosadit pomocí pozměňovacích návrhů. Další velké téma, to bylo předtím suchá novela, to se vás vlastně týká všech, co pracujete v regionech i ve městech, protože to je v rámci vodního zákona a je to jenom nastavení nějakého krizového plánu. V případě, že bude málo vody, tak prostě vodu bude dostávat pouze někdo. A toto nastavuje tato, říkáme tomu suchá hlava vodní novely a vlastně kraje budou mít nějaké svoje krizové plány, stejně tak jako mají třeba povodňové plány nebo povodňovou komisi, tak budou mít takovouhle speciální komisi. Zdeněk se tváří, že o ničem neví, ale určitě se to Prahy bude týkat taky a výrazně. Asi všichni regiony budou postiženy suchem, vypadá to, že letošní léto bude dramatický. Toto tady jenom jsme začali projednávat novelu čtyřech zákonů, které se týkají odpadů. Je tam odpadový zákon, zákon o obalech, zákon o výrobku s ukončenou životností a nějaký ještě doplňkový zákon. Takže to je taky velmi rozsáhlá legislativa, která také vlastně dopadne nakonec v tom důsledku na všechny regiony, jak nakládat vlastně s komunálním odpadem a hlavně potom, jak se bude recyklovat, jaký závazky Česká republika bude muset plnit. A další věc, potom řeším nějaké kauzy. Jedna věc se týká toho, že ministerstvo zemědělství opět chce povolit, nebo už povolilo plošné použití jedů z tutox, to možná znáte tu kauzu, takže k tomu my se velmi ostře vymezujeme. A další kauza je prolomení těžby dolů Turov, která vlastně teďka polská strana prostě se snaží rozšířit těžbu až na úroveň českých hranic a tam je velké riziko podzemní vody, prašnost, hluk a tak. Prostě dopady na ty lidi, kteří žijou v tom regionu docela ve velké oblasti. A možná, že už je to všechno, to lidi může přeskočit. A jo, ještě máme jeden zákon, který se týká životního prostředí, a to je zákon o urychlení liniových staveb, který teďka taky probíhá projednávání ve sněmovně. A tam je, za mě je tam velmi negativní věc, že tam dochází vlastně k oslabení práv jednak vlastníků pozemků, jednak obcí vyjadřovat se k velkým dopravním, ale i jiným stavbám, které se dají pokládat za liniové a současně účast veřejnosti na rozhodování. Takže tohle to řešíme s tím nás dopravním a týmem, který se zabývá průmyslem a obchodem. Takže za mě to takto všechno. Když se budete chtít na něco zeptat, tak mám rád.
Ahoj. Já navážu takovým stručným přehledem, co se od poslední krajské schůze odehrálo ve sněmovně. A pak mě doplní Ondra těma tématama, který mají nějakou vazbu na IT, například e-shop, to se všichni bavili. Tak, pokračujeme dále v té práci, kterou děláme, takže jsme prostě nejviditelnější, nejaktivnější opoziční síla v parlamentu. A podařilo se prosadit, nebo je na kraji prosazení několik zcela konkrétních věcí. Já osobně jsem se zasadil o to, že máme politickou dohodu na vytvoření komise pro hybridní hrozby. Je to návrh opoziční poslankyně Langšádlové a já jsem s ním pomáhal, takže jsme konečně dotlačili hnutí ANO k tomu, aby nám na to kývlo a na nadcházející schůzi snad tato komise vznikne. A je to docela unikátní záležitost a budeme se vlastně zabývat průřezově tématy hybridních hrozeb, ať už je to v kybernetické bezpečnosti, v oblasti dezinformací a podobně. Takže na tu práci se velice těším. Nemáme to na tomu domluvené, ale předpokládám, že bych tam byl za Piráty já v této komisi. Tak, další věc, která se podařila našemu kolegovi Ondrovi Polanskému, je, že mu prošel pozměňovací návrh v zákoně o parkovacích zónách. A takže nově díky tomu pozměňovacímu návrhu budou moct samosprávy a města lépe nastavovat parkovací zóny a používat i chytrý řešení při tom parkování. Třeba budete mít aplikaci, která vám řekne, kde zaparkovat a zároveň tak, aby to bylo bezpečné, aby se nezbírali informace, které tomu není potřeba vědět v míře, než je nutné. Uzavřela se jedna dlouhá epizoda z OKD. Vyšetřovací komisi pro OKD byl náš poslanec Lukáš Černohorský a plénum s ním schválilo tu závěrečnou zprávu a Lukáš během komise podal několik trestních oznámení, 8 trestních oznámení na 14 lidí. Tak uvidíme, se s tím něco policie a státní zastupitelství ještě udělají. A asi poslední dvě zajímavé věci. Olča se hodně zasadila o zákon o soudním tlumočení, takže do této novely, která je v takovým jako zvláštním byrokratickým stavu, jsou to asi 3 zákony, je to zamotané, jsou schválně trošku spožděny, aby se právě ty zákony ještě, aby se ty nelogické věci daly z těch zákonů vykuchat a napravit, tak na tom pracuje Olča. A víceméně šlo o to, že pokud by ty naše návrhy neprošly, nebo Olčiny návrhy neprošly, tak by tam byla úplně šílená byrokracie, která by to soudní tlumočení a překládání de facto znemožnila, protože by to nikdo nechtěl dělat. Bylo to neskutečně přísné. A Lukáš Banton dál pracuje na státních maturitách, kdy vláda si osvojila pirátský návrh, to vláda dělá velice ráda a často. A jde o to, že by nebyla teda povinná maturita z matematiky, ale byl by na výběr mezi matematikou a nějakým cizím jazykem. Což dává smysl pro ty lidi, kteří prostě nejsou na tu matematiku tolik nadaní, ale třeba mají nadání na humanitní vědy. A je to podobně hodnotné. Tak a dávám slovo Ondrovi. Děkuju, ahoj. Tak extrémně pozitivní je, že od 12. ledna je v platnosti nebo v účinnosti digitální ústava, zákon o právu na digitální službu, což garantuje spoustu věcí, přístupy do základních registrů, interoperabilitu, technologickou neutralitu a podobně. Velmi brzo budou následovat digitální technická mapa a bankovní identity, což jsou i naše úspěchy. Ale jelikož je to velmi dynamické, tak na to navazuje tak sada zákonů s názvem DEPO, které jsou další elektronizaci a digitalizaci, blablabla, ale budeme tam mít ještě možnost opravit třeba případné chyby nebo sladit věci, upřesnit nepřesnosti, takže to teď teprve přichází do sněmovny, takže tam se dají aplikovat nápady a poznatky teď, takže teď je ta nejlepší doba se ozvat, pokud tam máte nějaké problémy. Dále příští týden, který nejspíš se velmi pravděpodobně dostane na pořad náš návrh firma za jeden den. Bude to v prvním čtení, protože je to ve sněmovně teprve rok.
tak už se dostaneme k tomu, že to začneme reálně projednávat, tak já doufám, že nám to schválí. No, pak jste si možná všimli, že stát se pokoušel udělat nějaký e-shop. My jsme si toho také všimli. Tady je asi důležitý ty reální kroky. Samozřejmě obecně jsme to kritizovali. Můj podvýbor pro e-government si dnes vyžádal celou dokumentaci, zadávačku a tak, která teda již část je v utajeném režimu. A podíváme se na to, co v tom opravdu bylo a nebylo, protože ty výroky ministrů a podobných nejsou příliš přesvědčivé. A co je důležité, otevřelo to další z našich témat, a to je ochrana soukromí. Takže s Ondrou Polanským teď řešíme, že bychom se uceleně podívali na tu legislativu, která dává nějaké příšerné pravomoci policii a podobně a nějak je pořádně tím zamezili takovéto narušování soukromí. Tak, a ještě jsem pak chtěl zmínit dvě věci. Zaprvé stejně tak do sněmovny přichází nový stavební zákon, což je ohromná věc, velká. Myslím si, že asi, kdo se v tom angažuje, tak to víte, ale přece mnou to nikdo nevěděl, tak opět. Teď se jako bude formovat to, jakým směrem se to bude ubírat, takže pokud máte skvělé nápady nebo prostě požadavky třeba samospráv, tak teď je ten čas to uplatnit. Později už nejspíš bude pozdě. A stejně tak jsem ještě chtěl říct o pracovní skupině k veřejným zakázkám, která je opět docela široká, ale už se nám rýšují nějaké obrysy konkrétních projektů a i formy, kterou chceme představit jako návrh programového dokumentu Pirátů. To je naší dlouhodobé vize, jak mají veřejné zakázky vypadat. Tak jo, ještě. Já jsem k tomu stavebnímu zákonu chtěl jenom doplnit, že to vypadá, že Andrej Babiš to bude chtít mít jako jednu z věcí, kterou dodá do voleb voličů do příštích parlamentních voleb a bude ten zákon tlačit poměrně velkou silou tou sněmovnou a všema rezortama, takže pokud to někoho zajímá, tak opravdu teď je ten čas, kdy je potřeba se věnovat těm připomínkám, protože pak už to bude ležet v té sněmovně a nebude se s tím nic moc dělat, protože si on to tam bude tlačit. Jo, a ještě v rámci poslaneckého klubu jsme udělali takovou operaci, že jsme si určili 40 programových priorit, nebo konkrétních věcí, na kterých teďka pracujeme. Předtím jsme těch priorit měli výrazně více a není to plán na rok, je to plán do konce sněmovny. Takže možná to je dobrý námět na příští krajské schůzi, aby buď jako Michal, když tady bude, aby to odprezentoval, nebo aby se někdo připravil. Takže tam je krásně vidět, na čem všem pracujeme a kdo na tom pracuje. Děkuji. Mně slovo, jenom jsem chtěla doplnit, že ty tlumočníci už prošli. No. V té 90. A chtěla jsem jenom přidat ještě pozvánku, že tak jako nám procházejí nějaké malé věci, tak chystáme taky nějaké velké věci, takže mnozí už o tom víte, kdo byste ještě měli chuť, tak zítra od, pokud se nemýlím, od 3, je tady nějaká šance podílet se na naše zpřesňování role obcí v bydlení. Takže ještě jednou zvu, už by to většina zájemců měla vědět, ale kdyby náhodou to někomu uniklo. Tak jo, asi je prostor pro otázky. Otázky na poslance z parlamentu. Nikoho nesmě zajímá. Ahoj. Jsou vyřízení. Děláte to výborně. Vás děkujeme našim skvělým poslancům. Vše otázka. Otázka. Schází k tomu, aby normy byly veřejně dostupné. Tohle zaplý? Jo. Je to na dobré cestě. Prvním čtením prošel náš návrh. Připravuje to Martin Jiránek z Karlova, z Hradce Králové, Hradeckého kraje.
A je to teda podle mě docela blbej kompromis ve smyslu toho, oni ty normy budou přístupné, ale stát za ně bude platit. Říká se tomu sponzorovaný přístup. Takže občané je sice dostanou, ale trošku se mi nelíbí, že se živí ta mezinárodní mafie zatím. Ale zase je to vyjednaný s tím úřadem a s vládou, takže to za prvé projde a za druhý se to stane, protože to, že je něco ještě v zákoně, nevždy znamená, že se to stane. Takže já jsem trochu skeptický k té části, že se mi nelíbí, že tam budou bupnat peníze v pozadí, který stát bude někam náhodně převádět a bude to zcela nekontrolovatelný. Samozřejmě všechny ty organizace zatím jsou soukromí, takže nevidíme do jejich financování a podobně, ale aspoň bude přístup. Ono to bude nějak omezeno, takže tam bude nějaký limit na osobu, člověk se bude muset autentizovat a tak, ale na druhou stranu aspoň bude moct získat ty normy. Pozorovaná otázka za Prahy 6. Eva Tichá, dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, jako všichni lidi přemýšlí o tom, co je na tom pravdy a není pravdy, na téma toho koronaviru. Jo, jestli víme všichni z TV, co vlastně vláda dělá a nedělá, a nedělá nic. A já jenom téma, já bych byla ráda, aby naši poslanci možná i o tom vedli nějakou debatu, protože samozřejmě nedá se to zobecňovat, ale mám konkrétní případ, kdy přiletěli dva moji přátelé a nedělo se vůbec nic, dokonce jim na letišti nedali ani, přiletěli přímou linkou a nedali jim na letišti ani roušku, jo. Takže já jenom prostě, že v televizi probíhají jaký jsou opatření a nedělá se nic. My to máme zařazené v reportu za Magoš, ale samozřejmě pokud mají kluci ze sněmovny, taky něco, tak prosím. Ne, tak my jsme o tom chtěli jednat na plénu, ale to vláda to jako, tam si to schodili, ale přiznám se, že v rámci parlamentu teďka úplně není něco, co by se mohli udělat, že se to řeší ty úřady. Co se týče situace v Číně, tak tam prostě jsou na úplně jiný úrovni, než tady dneska v Čechách. Já bych tady doplnil, že já si myslím, že my máme docela velkou tradici hygieniků a podobně, jako jedny z nejlepších na světě, protože prostě máme ty zásady a kvalitu práce, umíme tu nějakou základní hygienu a podobně, takže jsme v úplně jiné situaci, nejsme extrémní mezinárodní uzel, na rozdíl třeba od Paříže nebo podobně. Takže tady opravdu to není nějaký velký problém. My jsme to řešili ve zdravotním týmu, kde třeba i právě zdravotník. A jako kromě toho, že vláda udělala to velmi divné odvolání hlavního hygienika, tak si myslím, že na druhou stranu se moc nemusíme v současnosti ničeho bát. A spíš jde o to, jak se zachová Čína, pokud nám prostě putla například rozsah toho problému, tak to může být problém, ale s tím my nic neuděláme, protože to je na nich a my tam stejně nepřijdeme naučit. Dneska zemřel lékař, který jako první varoval před koronavirem a který ho policie čínská perzekuovala, nutila ho stahovat příspěvky ze sociálních sítí. A zemřel na koronavirus? Ano, nakazil se od pacientky. Takže to je jenom asi, jak to tam funguje. No. Nějaký poslední dotaz na sněmovnu ještě úplně? Já bych ještě teďka, jestli je to opravdu něco... Pojďte k tomu ještě, ano. Jestli můžu. Tady ty zdravotní aspekty jsou mnohem menší z potenciálního rizika, když samozřejmě nemůžeme zanedbat jako ty dopady ekonomické, protože my už teď jako víme, že ta Čína bude minimálně ještě měsíc zavřená, fabriky a tak pro mě jako velká část z nich, říkám všechny. A co to znamená pro celosvětovou ekonomiku, když ve všem je něco z Číny a dělá se just in time a vlastně jako nemáte ty zásoby. Jo? A teďka to mě zajímá, jaký to na nás bude mít vlivy a vlastně tady si myslím, že se nedělá na to žádná příprava a žádný. Jako Šimon teda moc se toho dělat nedá, ale minimálně o tom mluvit a připravovat nějaký plán. Takže otázka zněla, jaký bude dopad na světovou ekonomiku. No to nikdo neví, jaký bude dopad na světovou ekonomiku. Není znám ten rozsah. Něco ukazují trhy, ale...
Jako, ano, je to celý o tom, jestli k nám, jak moc je Čína k nám transparentní, jestli nám schovává další provincie, kde je problém a tak dále. Ale s tím my nic nenaděláme, protože ani fyzicky, vojensky nemůžeme obsadit a dělat tam pořádek nebo něco, ten způsob, což by se mohlo stát u malého státu. Ale zatím říct, že ten dopad bude pozitivní, protože se zbavíme té závislosti na Číně a nebudeme muset kupovat do Huawei, že jo. To je výzva pro moderní ekonomiku Evropy. Já bych ostým ústkem pokročil k dalšímu koronaviru, teda... Já bych vás chtěl teďka jménem PKS opravdu nakazit něčím novým, co jsme tady dlouhou dobu nějak neměli, a myslím, že by to bylo záhodno tady prezentovat, aspoň několika málo bodech, a proto chci předat teďka na chvilku slovo Danielovi Mazurovi, který je náš zástupce v republikovém výboru. A protože se dlouhodobě nepřenášejí informace a spousta lidí se na to stěžuje, tak je dobré, aby tady zaznělo i to, jaká je práce RVčka a co tam vlastně Dan teď momentálně za nás všechny dělá. Děkuju, Dan. Děkuji, Michale, nechám se tím, jestli to posouvat. Ahoj, tak já jsem Dan Mazur, já jsem byl asi před měsícem zhruba zvolen Krajským fórem Praha jako zástupce Krajského fóra v republikovém výboru. A proto bych jako tady rád představil vůbec ten koncept, k čemu tam jsem a k čemu vám tam jsem. Minulý víkend, to znamená 1. a 2. února, proběhlo zasedání republikového výboru v Plzni. Byli jsme v nové sestavě, takže jsme tam měli některé body, které se týkaly poučení nás, nováčku, co vlastně výbor dělá, nedělá a podobně. To takhle nějak vypadá program. Důležité je nějaké spíš zpracování na ještě dalším slajdu, což je opravdu jenom telegrafická informace pro vás, jak to asi tak vypadá. Jo? My jsme tedy dostali nějaké informace, co děláme, neděláme, můžeme, nemůžeme, a dokonce samozřejmě i věci typu, že máme jako republikový výbor dohlížet na republikové předsednictvo a do jaké míry to dosud děláme a do jaké míry bychom to měli dělat lépe. Potom probíraly se tam věci, které jsou, řekněme, vnitřní fungování strany, což je téma, které hluboce žije, tedy kterým jako předsednictvo i republikový výbor žije jako dlouhodobě. Víme zejména od podzimu, že se začalo znovu mluvit o věcech, které se týkají ombudsmanovství. Máme vlastně v jednání Krajského fóra členský podnět o zřízení Krajské kontrolní komise a rozhodčí komise. Dokonce probíhá i určitá jako iniciativa, abychom si, a to je zase stranou spíš k kontrolní komisi, abychom měli interní audit, pro který máme ideálního odborníka Lukáše Wagenknechta, a tím ulehčili kontrolní komisi. Tohle jsou témata, které vlastně se dotýkají našeho vnitřního fungování, vnitřní důvěry a řešení mezilidských vztahů. Je to potom debata, která se prolíná od těch nejvyšších článků, to znamená od našeho statutu, až po to, že prostě občas si dva lidi nesednou a jak to řešit s co nejmenší zátěží a dopadem. Řešili jsme tam samozřejmě i volby, jako v tom smyslu, že republikový výbor schvaluje kandidátní listiny, má proto na fóru a v Redmineu hlavně již dávno zřízenou podatelnu, ale to, protože tohle se Prahy netýká, tak do toho nemusíme vůbec lézt. Důležité ale bylo, že jsme tam hodně řešili to, jakým způsobem se generoval program, takzvaný společný program pro krajské volby, a měli jsme tam dost nesrovnalostí, jako kdo byl osloven z krajských týmů, jestli byli dostatečně osloveni a jak vlastně vzniknul materiál jako společný program, který byl předložen nám republikovým předsednictvem. Takže jsme se nakonec shodli na tom, že oni to tak mysleli a my to tak chceme vidět, že bude nějaký pro krajské volby, ale když si kraj vyřeší určitý bod jiným způsobem, tak
tak se ho ten programový bod netýká, abychom dali dostatečnou volnost, že prostě někde témata, nevím, životního prostředí jsou úplně jiná než jinde. Takže celorepublikový je skutečně jenom podklad, který můžou kraje měnit. Tak. Tím jsem snad nastínil, čeho se týká republikový výbor, co řeší. Moje úloha tam je jasná, že já bych měl tam přinášet podněty z našeho krajského fóra a od republikového výboru informovat o tom, co tam děláme. Takže kromě toho, že republikový výbor by měl záhy získat svůj vlastní webovou stránku, kde budou i přípravy, programy, zápisy a podobně, tak se domlouvám s naším předsednictvím, abychom udělali subfórum v našem fóru, kde budou případné jako možnost dávat podněty právě k tomu, co může dělat republikový výbor. Zatím to není, protože jsme si řekli, no ale vlastně kolikrát člen ani neví, jestli se ten jeho podnět týká činnosti republikového výboru, nebo jestli to směřuje někam jinam, takže asi takovou podatelničku pro podněty uděláme širší a budeme ji všichni zodpovědní sledovat. Máte tady moje kontakty, kdo je ještě neznáte, a já jsem vám k dispozici na případné dotazy, ale asi to bude tentokrát krátké. Je to takový výkop. Děkuju. Děkuju, já jsem moc rád, že máme nějakou spojku do republikového výboru, co by se pak chtěla se rovnou optat, jakož tam byl, proč se schválil program na krajské volby, když máme za rohem, jestli budete kandidovat jenom jako se značkou a s našimi modrýma očima, nebo jaký bude další postup, když máme schválený program do voleb. A další věc, říkal jste někdo několik věcí, které se už jako dlouho řeší na půdě toho RV, ať už stranický ombudsman, na takovou zlepšování vztahů a procesů, vytváření krajských kontrolních komisí. Asi o těch věcech se mluví už jako od sněmovních voleb, tak jestli je nějaký už plán, jestli ty věci konečně přesunou jako z teorie do praxe a stanou se. Jestli se to nějak jako řešilo, nebo jestli je tam nějaká ambice se posunout dál. Díky. Vlastně program, ten společný program pro krajské volby nebyl republikovým výborem schválen nebo doporučen, protože jsme, jako mezi námi bylo několik lidí, kteří si vlastně za A buď to postěžovali na ten proces, tam byla přednáška Dana Leštiny, která ukazovala, že někudy postupovala konzultace s rezortními týmy, ale potom se tahle větev jako kdyby neztratila, ale jako kdyby nevíme, kde skončila, a vytvořila se jiná větev, která potom přes editorský tým přišla do jednání republikového předsednictva, takže jsme raději zadali ještě jedno protočení vlastně kontroly té konzultace s rezortními týmy, aby bylo jasno, že nikdo nebyl obejít, protože to tak vypadalo. Řekněme, že se proces nepovedlo naplnit optimálně a zůstaly tam otazníky, které si necháme jako vysvětlit, a já vím, že náhodou jsem narazil na Radka Holomčíka v metru a hnedka jsme si řekli, jak to vidíme a proč ty procesy vlastně nebyly dotaženy tak, aby bylo jasně vidět, že je to jedna a ta samá věc. Tak. A pokud se týká dlouhodobých věcí, tak to je dobře. Je potřeba, aby jednotlivé věci v tom republikovém výboru měly za sebou člen republikového výboru, který se jim opravdu věnuje a jejich tahounem. Když se, jako já, jako jsem tam nováček, ale monitoroval jsem to tak, že byly určité úkoly, které jsou dlouhodobé a pro které třeba teďka už ten pověřený člen výboru není členem výboru a tak nějak prostě se jich nikdo neujme, tak hold se zastaví. Na druhou stranu jsou věci, které jaksi opakovaně mají svého, jak to říci, garanta, svého srdcaře, který je táhne, a tam je dobrá šance. Pokud jde o ty vlastně řešení vnitřních vztahů, kontrola, rozhodování sporů a podobně, tak tam, řekněme, to je spíš
komplexita té situace, že máme alespoň tři proudy, kterými to jako kdyby se ohledává možnost řešení. Jeden je teďka řekněme poslední podnět a možnost krajských komisí. To je jako teďka v jednání, jestli to vůbec bude mít smysl, nebude mít smysl. Já jsem k tomu zvlášť podal do toho našeho krajského vlákna vlastní raport, jak ta diskuze zhruba vypadala. Další je otázka možných ombudsmanů a ještě další je určitá ještě jiná struktura, ale opravdu profesionalizovaná nebo kvazi profesionalizovaná pro práci s lidmi, která, říkají tomu prostě systém pro krizové řešení, která se teďka dohaduje právě s odborníky, tím gestorem, řekněme, je Lidie Bartušová a ten nastavený směr je takový, abychom si nechali v tomhle tom poradit, ale hlavně, abychom se z toho, vždycky z toho porazení poučili, abychom uvnitř si vytvořili nějakou personální bázi, která bude schopná, schopná vlastně už ty znalosti mít a dále aplikovat, abychom nebyli na bázi vlastně komerční outsourcování komerčního těch věcí. Stačí? Tak, ještě dotazy? Ruce nevidím, tak poděkujeme Radovi. Eva Horáková říká, že už dotazy nejsou. Děkuji. To nejlepší nakonec. Tak, protože tento úkol leží na mě, na to, jak uvedení reportu za zastupitelský klub Pirátů na magistrátu, tak já jsem poprosím všechny ty z vás, kteří jsou zde za Magoš, tak pojďte sem raději nastoupit do přední řady. Nenad bych to zůstal sám. Vidím Viktora, vidím Evu, tamhle vidím Zdenka, ještě je tady někde Vítek možná. Aneta taky se může k nám přidat. Nestýďte se. Fajn, tak já teda začnu. Si to najdu. Tak, co se stalo posledně, tak já řeknu nejdřív ty hezký věci a na všechny ostatní nechám koment těch fakapů, co se povedly. Takže, co jsme teda s tím, čím jsme vyrazili, jednak teda něco už tady říkal Michal, to bylo to, že speciální edice karet Vítačka a nějaký další plán rozvoje, rozvoje Vítačky, znamená kupon mobilu, já už nemám v peněžence tu zelenou kartičku vůbec, mám kupon mobilu, teďka bude možné si už koupit ten kupon i v mobilu, takže už nemusí vůbec lidi chodit na těm okýnkům a něco tam jako čekat ve frontě a musíme k tomu udělat ještě nějakou kampaň, aby to i lidi věděli, protože samozřejmě dokonalý, můžete udělat informační systém dokonalý, jak chcete a pokud to ty lidi neví, tak je to úplně na nic. Co se stalo, je taková ta věc, že se tam objevila ještě ta jedna věta, že přejmenujeme Vítačky, respektive, že zvažujeme průzkum na přejmenování Vítačky, čehož následoval potom neuvěřitelný mediální fuck-up, protože jednak tam nebylo napsané to, že nejde o tu kartičku, jde jenom o tu aplikaci mobilní, která se jmenuje PIT Vítačka, což vadí jako turistům, tuzemskými i zahraničním, kteří to nechápou. Mně to taky trochu vadí to středočechům, kteří to používají, protože ten PIT je jako Praha, ale oni tam nevidí střední Čechy. Prostě jako spousta negativních reakcí na to, ale to se nedá srovnat nic s tou reakcí, která se objevila, když jsme řekli, že bychom to jako možná přejmenovali, protože i dnes to napsal a pod tím je jako spousta komentářů, že prostě Piráti dělají kůlový, jenom přemýšlejí o tom, co kde přejmenujou. Ještě nevědí, že teďka mi schválila komise, že můžeme přejmenovat jedno náměstí, no ještě. Ale to ještě přijde. A pojmil v tom, že jako ve stejnou dobu, kdy ten Guardian psal o tom, jak tady bojujeme s Airbnb, což potom následně druhý den převzali i ty česká média, tak česká média v tou dobou psali o tom, že chce přejmenovat Vítačku a byla to zpráva. Ne. Tak prostě takhle my tady žijeme, no, takhle ty média vlastně fungují, tak je nutné se na to nějak připravit a počítat s tím, že
to může vzniknout ten, to mediální halo kolem naprosto jako marginality, protože i ten post na Facebooku ve skutečnosti byl celý o něčem úplně jiném. Ono to bylo o tom, že prostě ten autistický klub udělal ten design, my ho použijeme, můžete mít limitovanou verzi, že můžete mít ten kupon v mobilu. A mimochodem, jako plánujeme možná ten průzkum lítačky a pedík, samozřejmě nebylo nic o autistickým klukovi, nebylo tam něco kupované v mobilu, bylo tam, že je nová lítačka. Takže je to prostě jako zvláštní, ale je s tím asi počítat, člověk se učí každý den. Potom děláme teda výběr týmu do Pražského inovačního maratonu, tím se zabývá Míra Beránek, máme tam už 41 týmů. Byla to skvělá zpráva, přihlásilo se nám tu měsíční kampaní, která přátelé běžela i přes Vánoce, 41 inovačních týmů. A tady vítáme mezi náma Zuzku, která se taky bude soutěže zúčastnit, tak ji můžete zatleskat a podržet palcem. A teďka na konci února zahájíme vlastní 3,5 měsíční program, slibujeme si od toho velké věci, protože ty týmy jsou fakt hodně našlápnutý. A teďka nekecáme, jsou tam hodně šikovní lidi. A tohle je jeden ze způsobů, jak zapojovat občany. Říká se tomu konceptu urban hacking a ne, že bychom chtěli outsourcovat naše starosti na občany, ale prostě přemýšlíme nad věcma trošku jinak, netradičním způsobem a těšíme se, že nám z toho vzniknou nový neocelý nápady, jak to uvíct do praxe. A bude to možná příležitost i třeba pro některý z vás, kdybyste měli chuť se zapojit ve svých gestcích, tamhle trkám na oču, sociální věci, zdravotnictví, máme tam i oblast vzdělávání. My už ten interně na magistrátu máme slušně pokrytý, ale je to nabídka pro vás, pokud byste metněte na nakupnipravu.cz, pokud byste cítili, že něco pro vás je relevantní, ale teďka záměrně mluvím tím uvolněným jazykem, tak mi dejte vědět. OK, uvidíme, co tam z toho vyleze, doufám, že fakt to bude něco, nějaká jako pompa úplně, že všichni prostě sednou na zadek a budou čumět. Tak, držíme palce. Další věc, co se teda stalo, je, že jsme připravili sesterskou smlouvu z Vídní, schválili jsme to na radě, půjde to na zastupitelstvo, takže tohle to je záležitost, kdy teda navazujeme partnerství s prostě Vídní, která kravuje těm žebříčkům kvality života, tak to je, kam bychom se chtěli asi dostat, tak je logicky, že tady usilujeme o nějaké partnerství. Potom jsme schválili IT koncepci přesně v den, kdy nás chtěla naše koalice trpat za to, že nic neděláme v IT. Jedná se o ctihodný materiál v několika stovkách stran, takže se to dalo dobře použít na to, že jsme je mohli tím mlátit po hlavě. A teď se ještě vznikne, musí vzniknout takový jako mezikus ještě, protože ta koncepce rozpracovává nějaký cíle, co jsme si schválili už na konci září. A teďka musí vzniknout ještě architektura, do které by měly všechny ty IT projekty, které jsou tam navržené, zapadnout. Takže to je ještě taková věc, co se musí dodělat. Kromě toho teda se dělá na portálu Pražena, to je taková vlajková loď. My jdeme s Ondrou Profantem na ministerstvo vnitra řešit nějaký problém, který se mu teda asi už podařilo vyřešit v mezičase, ale prostě ujistit se s ministerstvem vnitra, že ta národní identitní autorita bude použitelná nejenom pro přenesenou působnost, to znamená nejenom pro občanky, řidičáky a taky ty věci, co dělá město jako jménem státu, ale i pro ty věci, kterými tady děláme si sami ve městě, počínaje parkováním, konče tramvajenkou, což je možná zní jako drobná odlišnost, že to není tak závažné, ale naopak ve skutečnosti je to i zdroj dalšího mediálního fuck-upu, který bych pracovně nazval rudé listy u lítačky, kdy tedy rozhlas vyrazil jako s velkým objevem s tím, že prostě v momentě, kdy si teda chcete nechat udělat lítačku pro své dítě, tak musíte ukázat jeho rodný list, což se děje z důvodu toho, aby teda byl známý ten věk toho dítěte, protože ono dostává slevu a to dostává slevu i ve Středočeském kraji, takže to musí být nějakou kontrolou, navíc na tu lítačku můžete asi do knihovny, takže si na ní můžete něco jako učit, takže to není úplně tak, jako že by to bylo možné dát úplně fiktivní jméno. A až šlo by jenom o to, že si na fiktivní jméno jezdíte tramvají, tak ono to tak plně není. A rozhlas, co? Mluvíš moudře, ale dlouho. Ano, moudře, ale dlouho. No, základní problém je v tom, že člověk musí chodit na úřad, respektive někam, a ukazuje městu rodný list, který mu to město s největší pravděpodobností samo vydalo před pár lety. Takže nejde až tak jako o problém s osobními údaji, což jako tvrdí ten rozhlas, kde je mnohem víc problém s pohodlím občana, což je věc, kterou vyřešíme dále s Ondrou Profantem.
Fuck up s servisem metra za 15 miliard, jste už asi zaznamenali, je to na webu to vysvětlení, bylo by to delší, nebudu to nějak jako roztoto teďka. City Vizor městské části budou se nám zapojovat Airbnb a to teda je záležitost, na kterou se teď soustředíme, takže to, že to vyšlo v Guardianu, je jako hezký, ale nejdůležitější je, že k tomu byla dvoustránka v metru, což je to, co se jako počítá. Potom jsme stihli kopereček s Pavlem Novotným, což bylo na, i na Mallu, tak to byla zábava, on byl takový odpočatej po tom kongresu ODS, tak bylo to trochu klidnější, než jsem čekal, ale přece bylo dobrý. Pomoc Austrálii jsme poslali, 13,5 mega se vyzbíralo ve sbírce, Praha dala teda nějakých asi 200 tisíc, jsme schválili, což teda vypadá v srovnání tou částkou v koncovou trochu trapně, ale prostě nečekalo se, že to bude mít tak velký úspěch. No a potom jsme zahájili geotechnický průzkum MO, což je 81 strašně důležitý děr do země, který teda umožní postavit ten tunel, kterému já říkám tunel Pavel nebo tunel Václav. Doufám, že se mi fakt bude prosadit to pojmenování místo Vlasty. Tak jsme přivítali delegaci z Taipeje, obnovili jsme ten příslip Luskouna, Taipejci se snaží, a přece jenom nechceme na to tlačit, že jo, chceme Luskouna zrozeného z lásky, nikoli do dohocení pro naše potvrzení přátelství Prahy z Taipeji. Pak ta panika z koronaviry, to teda řekne asi něco k tomu spíše Evča. Už teď? Ne, už dobře, tak panika bude nakonec. Já už tady mám jenom dvě věci. Mariánský sloup, prostě dělali jsme, co jsme mohli. Martin Arden sliboval, že pak to zase přijde zhodit ze Žižkova, tak aspoň bude zábava. Můžete zahleskat Viktorovi za úřeský vystoupení, která nás ten komentářník. Já si myslím, že tenhle výkon by si skutečně zasloužil. A potom poslední věc, co jsem stihl tento rok, je návštěva Prahy 11, což uznáte, že je výkon zohledem na to, že tam bydli. Tak mě konečně pozval starosta. Abych tam přišel, tak jsem navštívil Prahu 11, což tady je potom o tom reportáž po klíčit. Tak to je za mě všechno a teď bych to poslal dál, asi Evě teda, protože to tady má svůj srdce. Tady byste nevěděli. Tak vzhledem k tomu, že Zdeněk přečetl skoro všechny ty body, tak já se nevěděl. Tady je to spousta ještě. Teďka je tady ten blok Evy. Jo, to před body. Tak vyrychám nakonec za mě z trošku začnu takovou vtipnou událostí. Objednali jsme si geronto obleky, aby jsme se cítili jako staří. Zapojil se do toho skoro celý výbor, miloval to Patrik Nachr. Chodili jsme na tom na zastupitelstvo, tak to bylo moc hezky, že jsme si navlíkli 16-kilový oblek a nejlepší byly skvělé ostrohy na koleno, které jsem teda odmítla, abych cítila, jak vypadá senior s aterosklerózou jako kolena, tak to jsem říkala, že už fakt nedám, ale strašně to bylo, říkal Patrik. Tak mám radost členů výboru, že jdou i do takových docela drsných věcí, kterým jako řeknu a moc se u toho nebreptají, včetně Martina Ardena. Aha, pardon, dál. Řešíme starosti s městskýma částma na Praze 2. Nám chtějí postavit za 500 milionů domov se zvláštním režimem. U Genia se rozjela, tak tam docela narazí, tak to bude taková zajímavost, o které uslyšíte. Na Praze 10 každý den řešíme skvělou věc, dokonce mě ani nenechají najíst, ale dneska se nám podařilo na výboru zařadit bod, tak tam řešíme, jak dotovat částku 70 milionů, tak to prý nemám říkat nahlas, ale musím to říct. Praha 6, Šolínka, protože jsme hodně remtali s Viktorem, tak mě strčili do pracovní skupiny, tak to je taková odveta a za to jsem dostala od pana Koláře kytku, tak jsem měla chuť vyhodit, ale nakonec jsem ji věnovala jinému Koláře, jsem napsala, že takové věci mi nedělá, že to jako takhle si mě neuplatí. Ale Šolínka bude a plán otevření sociálního velkého centra je rok 2024. Máme takový problém a chtěla bych apelovat na městské části, potřebujeme místnost, kam budeme ukládat chronické nemocné bezdomovce. Není to krásné téma, ale potřebujeme to řešit. Bezdomovci nám stárnou a pokud byste si prostě na těch městských částech jako začali na to myslet, tak budu strašně ráda na tom spolupracovat.
finance na to máme. Dneska jsme na výboru přijmuli koncepci paliativní péče pro hlavní město a dokonce jsem ji natlačila k tomu, ať to doporučíme na zastupitelstvo a dokonce se nám tam podařilo dát i vsuvku pro radu, takže výbory mohou doporučovat i radě. Pan profesor Dlouhý stopky to říká, že to jde, já jsem ho poslechla a jde to. Občas to páci vypustí něco dobrýho. A na Praze 2 máme nového radního za sociální věci a to je Jirka Průšek, já nevím, jestli tady je, tak jsme rozjeli skvělou spolupráci a za to moc děkuju. A s Olčou jsme připomínkovali nový zákon 108, která je teda tragická, o tom asi ještě uslyšíte, tak se trošku modlíme, aby to nebylo. To je za mě. Za sebe děkuji vlastně Evě a všichni, kdo chodí na Goláši, protože řešíme konkrétní případy, že třeba máme pár, který nenajde azyl, protože neexistuje azylový dům pro páry. Máme lidi bez domova, kteří žijí pod mostem a už nedojdou k těm Golášům, takže to řešíme konkrétně. Jinak ve výboru pro udělování čestných občanství jsem udělal rebelii a protože se tam nenavarují podle mě lidi, kteří jaksi nasazují osobní statečnost nebo nasazovali, a tak jsem tam řekl, že letos, tento týden tedy budu nominovat Plastic People, jako aby dostali čestné občanství a Martu Kubišovou. Ještě, že se nám velmi rozjíždí kultura, která nám jakoby dřímá. Zapojila se do toho Aneta, David nám pomáhá, my už vlastně včera byl před výbora výbor a my tam máme, vlastně my tam jako Piráti jsme do dneška neměli naše kulturní témata a vypadá to, že jich tam budeme mít kolem 10 pirátských, které budeme tlačit. Když byste měl kdokoliv chuť, čas a náladu, přijďte do Ketu pro kulturu, protože tam je nutný, abychom se vyjádřili ke grantům, k tomu, co chceme, jaké festivaly chceme zachránit a tak dále. Jste všichni vítáni do Ketu. Díky moc. Já řeknu pár věcí za sebe. Já tím, že jsem předseda klubu, tak řeším takové různé střípky. Jeden z nich je, že už třetí týden běží dohadovací řízení, což je veliká kratochvíle. V první týden bylo ve znamení vyšetřování toho, kdo způsobil, že Praha nahrála špatné připomínky ke stavebnímu zákonu, což bylo docela závažné. Minule jsme řešili to výběrové řízení za těch 14 miliard, což je samozřejmě velká zakázka, na druhou stranu je to v kompetenci dopravního podniku, je chyba, že jsme o tom nevěděli, jakožto zastupitelé města, je chyba, že to bylo velmi narychlo, na druhou stranu, když se tím potom zabývala dozorčí rada, ještě se tím budou zabývat a budou na to nějaké audity, ale zatím se zdá, že se tím vlastně nic neporušilo, ale uvidíme ještě, co to přinese. A minule jsme řešili Muzeum nesvobody versus Postbellum, která z těch institucí se dostane do jedné městské budovy, Pážat. A to není ani tak důležité, ale co je důležité, je to, že se nám pomalu rozjíždí to Muzeum paměti 20. století. Nebo se tomu říkalo také dříve Muzeum nesvobody. A my potřebujeme tohleto pořádně rozjet. A v tuhle tu chvíli hledáme odborníky z různých oborů, ať jsou to lidi se zkušeností z muzejnictví, pořádání výstav, pořádání organizování společenských událostí, učitelé nebo lidi se zkušenostmi se vzdělávání dětí, dospělých, historici, archivníci, vědci a tak dále. Kdybyste o komkoliv věděli, dejte nám prosím vědět nebo je na nás odkažte, protože potřeba obsadit poměrně velký výbor, který to bude připravovat. Počítá se, že tam budeme mít třeba možnost doporučit třeba pět lidí, jo, a je potřeba opravdu najít odborníky, kteří budou schopni tohle vymyslet. A už je příští týden deadline, takže ne, a jo. A samozřejmě je důležitější ta odbornost než nějaké politické zázemí. Tak, schválili jsme pravidla pro výběrová řízení nebytových prostor, což byla velká věc, dojednávali jsme to ještě tamhle s Davidem z Prahy 1, dokud tam byli. A už to vstoupilo v život a v březnu bychom měli dělat první otvírání obálek. Mobiliář, minule jsem říkal, že se to schválí na nějaký nejbližší radě. Stále se to neschválilo, teďka se nám to ještě zkomplikovalo, když sledujete média, tak dneska náměstek Hlubuček poskytl rozhovor časopisu Flowy, což je časopis bohužel Big Boardí, kde se postavil proti rozhodnutí komise a
začal zase tlačit koncesní řízení. Takže to možná ještě bude velmi veselé. Tak mi tady někdo napsal nákladové nádraží Žižkov, že bylo schválené memorandum. Tak, já teď mám poznámku kulturní granty, to jste možná zachytili v médiích, kde nás hodně média tepala, respektive celou koalici, za to, že nedostali granty instituce, jako je Czech Press Photo, Rock Opera, Festival spisovatelů, Doteky české hudby a tak dále. Což je pravda, někteří nedosáhli na dotace nebo dostali mnohem nižší, než předpokládali, hrozí zánik. Nicméně, a je to dáno z mnoha důvodů, buď třeba nedostali tak kvalitní posouzení od té komise, ale často to bylo, že z nějakých formálních nedostatků byli vyřazeni, nebo se třeba vůbec nepřihlásili do toho grantového řízení. Mysleli si, že dostanou dotaci, ale dotace byly skrouhnuté jenom na 200 tisíc. Takže teďka to nějakým způsobem řešíme, bohužel to tam nesystémový, dostávají tedy větší účelové dotace, ale my to asi zdůvodňujeme tím, že prostě nechceme, aby tyhle ty akce zanikly. Takže se to spravuje, doufáme, že příští rok už bude lepší. Pod Blum jsem říkal. Tak, kdo jedete na Pirate Econ? Jeden. Já jenom, kdybyste tam jeli a chtěli, měli byste zájem, tak my se tam sejdeme už v pátek a budeme mít networking, který se bude týkat městských firem. Pardubičáci se na to velmi těší. Já tam budu, vím, že tam pojede ještě člověk z Jihlavy, takže samozřejmě jste zváni předkorazit už v pátek a uděláme tam nějakou corporate party. V pátek, já počítám kolem 6.7. Tak jak Vašek může být, ne? Až pojedešte s ním. Jo, jedeme se, bych vám obsazený. Zajdete si to potom, já ještě předám informaci. A to je za mě všechno. Tak, můj report v zásadě, pokud je tam něco důležitého, tak byste se to měli dočíst v novinách, pokud ne, tak je to špatně. Ale tak jenom čerstvá anekdota z dneška, paní ministryně financí by chtěla jít vysvětlovat finanční gramotnost na některou pražskou školu, tak jsme jí doporučili školu Podskalské, protože to je jediná škola v Praze, která vaří pivo. Tak jsem dostala zvědat na tu diskuzi tam. Jinak tedy stále rozebíháme ty velké projekty, to znamená, vytipovali jsme ty odborné školy, na kterých chceme odkryt na gymnaziální třídy. Proběhla vášnivá diskuze na asociaci průmyslových škol, protože někteří ředitelé vlastně až tam před svými kolegy přiznali, že by teda některý ty gymnázia chtěli. Ale snad se to nějak uklidnilo, bude postupovat jednání, stejně tak jednáme s asociací gymnázií ohledně toho, jak se vlastně budou přibližně potom proměňovat třeba kapacity do 14. gymnázií, jestli by si třeba někde místo víceletého gymnázia nechtěl udělat vypadat do 14. abychom to prostě ladili podle toho, jakou máme my koncepci a jaká je celostátní koncepce. Dále založili jsme, jak víte, Pražský inovační institut, do kterého jsme teď podali žádost na velký grant Smart Accelerator 2, v rámci kterého by tam mělo být nějakých 16 úvazků na pozice projektových manažerů na různé inovativní věci, do kterého teď scháníme nějak potom ten tým. Dáme vědět, v květnu bychom měli vědět, jestli ty peníze dostaneme nebo ne. Takže určitě budeme vyhlašovat výběrka. Takže co se týče oblasti sportu, víte, asi zaznamenali jste to jednání ohledně těch případných cyklistických závodů velkých tady v Praze, to stále probíhá. Tento týden ještě bych na konci, vlastně zítra bych se měl dozvědět ze Strachovky, jestli oni budou nějak reflektovat na případnou nabídku ze italské strany. S Francouzskou potom to jednáme přibližně ty další data. Jinak dobrá zpráva je, že na tento rok vlastně je kapitola 4, to znamená kapitola školský sport, největší v historii, takže máme ambice dělat velké změny, ať už se týká investic, ať už se týká vlastně toho, že magistrát má nyní tu ambici tedy stavět základní školy, což zatím jako vůbec nedělal, protože to vlastně jako není naše povinnost, ale vzhledem k tomu, že víme, že některé městské části jsou na pokraji krachu, tak ty školy prostě musíme postavit my, sestavujeme ten harmonogram toho, jak se budou stavět.
Zároveň pochopitelně probíhají renovace, rekonstrukce těch našich škol. V oblasti provozních výdajů máme i peníze na to, že tedy jsme otevřeli teď ty žádosti na fondy solidarity a otevírání školních hřiš, pokud si vaše městská část nezažádá do public debt, prosím tě, ten deadline. Teď koncem února. Koncem února, tak ji vyčiňte, protože pokud tam potom najdete, že některé školní hřiště je zamčené a nepřístupné veřejnosti, nebo že některé vaše děti nemohou jít na adaptační nebo rodičovský kurz, tak je to potom by na městské části, že si včas nepodala. Zároveň ještě, pokud byste chtěli nějak informovat městské části v oblasti školství, ještě tam budeme mít opravdu naši vlastního právku růstu vyhlášenou jednu výzvu na navyšování kapacit předškolního a základního vzdělávání přibližně za půl roku, protože nám tam ještě zbyly peníze z té bývalé, z té výzvy, která se teď vyhodnotila, kde se teď teda bude stavět na sedmice, na 11 Dolních Habrech a dále vlastně další přístavby. Tak, to je asi zásadně něco hlavní. A ještě potom vlastně jak jinam sportovní granty, tam se nám sešlo daleko více žádostí, jsme očekávali, takže místo vyhodnocení v únoru to tedy bude až v dubnu, ale očekáváme, že tedy přibližně třetina všech těch žádostí bude tedy kladně vyhodnocena. Tak, já bych chtěla jenom dvě věci. Co se týče kultury, tak na magistrátu teďka běží prvním rokem pilotní program sousedské vztahy, sousedské akce, pardon, což jsou různé masoposty a tak podobně. Jsou to i střetávání seniorů, jejich učení čemusi. Pokud byste se k tomu chtěli nějak zapojit, pomoci a tak podobně, určitě se obraťte na mě a Martina, tak jim vlastně pomůžeme. A ještě bych měla druhou věc, co se týče Prahy 5, teďka Leona nevidím, nicméně, co se týče tanečního centra Praha, taneční centrum Praha, výborně, tak tomu má být, ty mají být taková vystěhování, drží je tam akorát dobří právníci, řešíme to na kultuře, tak kdybyste měli k tomu i více informací a tak podobně, určitě se taky za náma ozvat. Takže díky. Tak děkujeme za pozornost, děkuji, že jste vás měli směty a ještě něco na závěr tomu kamarádu. Jo, to řekne Eva. Já jsem chtěl jenom říct ještě, že do 10.2. běží na magistrátu výběr na ředitele odboru informatické infrastruktury, takže pokud máte někoho známého, jako třeba ajťáka, nebo tam na další straně, že byste třeba mohli znát nějakého ajťáka někdo, tak do něj můžete dohubnout, aby se přihlásil na ředitele odboru informatické infrastruktury, což je ten odbor, co se stará o takové ty věci jako sítě, počítače, hardware, tiskárny, myši a další věci. A by to být člověk se zkušeností s rušením odboru, protože on se nezruší. To je jako zásadní věc, že on si tam pod sebou musí jako podříznout větev a za úspěšné splnění potom třeba užijeme někde jinde. Takže hledám takového specifického člověka. A ještě druhá věc, jenom jsem chtěl komentovat ten s těma 15 miliardama a tam nás asi nejvíc překvapilo to, že vlastně to potom na zastupitelstvu rozpoutala ODS, která vlastně vyrobila tehdy před těma, nevím kolika deseti lety, vyrobila vlastně ten problém s tím vendor lock-inem a dokonce tam v zastupitelstvu za ně sedí ještě Vodrážka, tedy jako nynější starosta Prahy 13, který tehdy seděl v tom představenstvu dopravního podniku. A teď jako ta drzost, že oni na to dělají tiskovku, kde nás tepou za to, že jsme tady o něčem jako nevěděli, připomínala fakt situaci, že oni vyrobili nějakou rozkrádačku a teď jako nám říkají, tak to jsme zvědaví, jak to jako vyřešíte. Tak jako v tomhle duchu si myslím, že to asi málo kdo z nás vlastně čekal, že by něco takového bylo vůbec možné. To je možná takový morální apel na vás. Nikdy neříkejte, že vy jste jiní piráti, ti lepší než ti staří piráti, jo, to fakt neskoušejte. No, to bylo takový jako překvapující, i to ANO, které vlastně zprocesovalo podobnou smlouvu na servis metra B a A. B, C, C, jenom vlastně na to jsou ty novější soupravy, co jezdí na Cčku. A ANO to taky jenom podoužilo. No. A ODS. No, což je jakoby větší bizář, že jako fakt a do tohohle stavu se možná i vy dostanete někdy na městských částech, že jakoby skutečně přijde ten útok z takové strany, ze kterých byste to fakt nečekali od lidí, kteří by měli držet hubu a být potichu, tak
prostě vás budou obvinovat z čeho takového. Tak a teď už... Ne, ještě ne. Ještě jsou tady další body, které jsme neřekli, tak jenom ve stručnosti velmi rychle. Podařilo se zrychlit opravy městských bytů. V roce 2019 bylo opraveno 242, v roce 2020 už má být opraveno 250, takže budou opraveny všechny městské byty v tomto roce. Magistrátu, jo, všechny byty magistrátu. Doporučení výboru životního prostředí realizovat na městských pozemcích zasakovací průlezy, pak metodika zakládání komunitních zahrad před vydáním, čili bude metodika na komunitní zahrady. Bude k tomu Pirate.com 21.3. a 22.3. bude happening ke dní vody na náplavce. Připravují se květnaté pásy a adopce stromů. Připravuje se hazardní vyhláška na MČS, která ruší technické hry. Ta vyhláška je v chvíli v připomínkovém řízení. Dále se chystá studie na ostrov Štvanice, zadržovací nádrž na vodu v kolektoru pod Václavským náměstím a škola bez plastů. A nyní, dámy a pánové, velký koronavirus. On ten předseda je někdy vtipný, ale jenom někdy. Koronavirus. Dneska jsme dostali informace od právničky magistrátu, kolegové to mají v mailu a ještě to určitě nečetli. Tak já bych vám to tady z rychlosti jenom zrekapitulovala, pak se klidně ptejte. Magistrát zřídil web, který se jmenuje bezpečnost.praha.eu, kde najdete veškeré potřebné informace. Prosím vás, zachovejte normální rozum, klid a nešířte paniku, třeba jako dále tichá ze šestky. Jo? Oni ty piráti na šestce jsou hodně zmatený, ale nedělejte paniku. Šestka zabije ročně víc lidí než zatím koronavirus. Říkám zatím, uvidíme. Jo? Pro vás. Říkám zatím, ono. Tohle nám říkala krajská hygienička, říká to i primátor a jsou to fakt. To je kvůli tomu, že na houby ten virus neleze. Ne, dobře, zachovejte selský rozum a chovejte se prostě úplně racionálně, tak jako vždycky, jo. Já bych to chtěla doříct a pak se klidně ptejte. Takže stránky bezpečnost.praha.eu, které jsou aktualizovány, rady hlavního města dostávají ráno SMSky o tom, jak to vypadá. V současné době na Bulovce jsou všichni pacienti negativní, čili že byla vyvrácena jakákoliv podezření o koronaviru. A nemáme informace o tom, že by měli další jako nakažení nějak přivítávat nebo to řešit. Máme ochranné obleky, máme jich docela dost. Pan primátor chtěl být tak štědrý, že je chtěl dokonce darovat Číně nějakých 100 obleků, tak to se mu rozmluvil, ať máme pro vlastní lidi eventuálně. Máme infekční oddělení nemocnice na Bulovce a máme nemocnici Těchotín. Těchonín, kde eventuálně, když tak můžeme tyto věci řešit. A teď jak se chránit? Roušky vám nepomůžou. Opravdu, roušky vám fakt nepomůžou. Nosíte klidně roušky proti klasické chřipce, to vám ráda doporučím a sama to nosím a dokonce s tím i lítám. Takže pokud někam lítáte a poletíte, tak si je vemte, ale roušky vám nepomohou. Já jsem tady dostala doporučení, které tady klidně nechám, jak je to, když někam letíte a když by někdo přiletěl k nám, tak jako se na to ptala Eva. Zatím je to v preventivním programu, to znamená, že občané, kteří k nám přiletějí a mají pocit, že by byli nakaženi, tak by měli zůstat v karanténě, telefonicky kontaktovat lékaře a eventuálně samozřejmě na infekční oddělení rázem na Bulovku, kde budou sledováni. Pak, když byste si nevěděli rady, tak mi klidně pište, volejte, ale věřte mi, že já mám transplantovanou ledvinu, jsem první z vás, koho to může napadnout a jako zatím já zachovávám teda klid a cestuju docela do zahraničí často, takže opravdu, kdyby cokoliv, tak se ozvěte. Děkuju. A mějte si ruce. Já jsem chtěl ještě doplnit, teda, že samozřejmě ty zprávy v průběhu těch minulých dní byly takové jako dost divoké,
Já si pamatuju, že zrovna minulý víkend jsem vlastně řešil s tou šéfkou bezpečnosti, ta právnička, o které mluvila Eva, situaci, že prej na Univerzitu Karlovu má dorazit 50 studentů z Wuhanu a teď jako co s nima budou dělat, vypukli tak jako, že jak je budou převážet do toho Těchonína, kde si cosi. On se teda ukázalo, že jich nebude ani 50 a že nebudou ani z Wuhanu a že ve skutečnosti jsou to čínští studenti, co přijíždějí z nějakých jiných evropských zemí a tak podobně. Ty zprávy jsou takové jako trochu divočejší a já jsem skutečně navrhoval, aby jsme teda, protože to žádná epidemie není, tak aby jsme nějaký sady ochranných obleků, kterých máme 130 navíc, ještě nad to, co jsou normálně jako v pohotovosti na těch sanitkách, tak aby jsme je poslali do Číny, což nám odmítla teda Praha sobě. Teď už teda i ty jednotlivé kraje se ozvaly s tím, že něco pošlou svým rodinným partnerským městům, že Třebíč tam posílá něco do nějakého čínského města, už to začíná být trochu trapný, že teda jako my bychom na to nějak nezareagovali, tak já doufám, že naši koaliční partneři a sousedé z Prahy sobě trochu jako pochlapí, že bychom třeba taky mohli nějak jako pomoct. No, protože v tom Wuhanu ta epidemie reálně probíhá tady, ale jako nic neprobíhá, všechno je negativní. A to je asi tak všechno. Jo, SARS ani MERS jsme tady taky neznamenali v těch dřívějších letech. A my jsme ještě byli nějak akční Zdeňku a nakupovali jsme roušky na magistrát ještě s předstihem, takže jsou nějaké zásoby eventuálně pro vlastní občany, takže se fakt jako nemusíte bát. Moc ne, jenom magistrát má roušky pro vloženě jako lidi na přepážkách, kdyby na to přišlo, těch moc jako není. Já jsem chtěla být bezpečnostní technik, je jako zásobená ta záchranka, kdyby náhodou něco bylo, je na to krizový plán proti epidemii, všechno je jako připravený, ale jako bude nuda, musím vás zklamat, kdo se těšil na nějakou zombie apokalypsu, tak jako bude nic. Tak, dotazy. Já jsem jenom chtěla mít opatrnost, jakože tady, že máme zachovat klid, to je jasný, jenom že nesmíme pocitnout, že v Číně se to ještě může relativně zvrtnout. Tak to je jediné, co jsem chtěla fakt předeslat, že to je ale jako potřeba s tímhle vědomím říkat, že my máme být opravdu opatrní, protože není jasný ten vývoj, jo? To, co se tam, jakože ten pík neopadl, jak by měl. Takže to je jediné, co jsem chtěla říct. Tak já děkuji celému zastupitelskému klubu. Já si myslím, že jako první se tady hlásili s výzvou o reakci Martina a Martin, kteří chtěli říct něco k tomu sociálnímu tomu bydlení. Co se týče lidí bezdomová, jsme zjistili, protože děláme armádě spásy lidí, tak je tam zatím provizorně udělaný jeden sociální byt, kde je pár kontrůstuž manželé a nevíme, jak je to dál s tím rezidem, jo, takže bylo by se na to potřeba podívat a zeptat všichni ředitelky. Dobře, díky, předejte mikrofon Tomášovi, ten chtěl, nebo jestli Viktor chce nějak reagovat? Tomáš, mám dvě takové územně plánovací z Prahy 1, protože my tam hod už nemáme teď tu možnost do toho přímo mluvit. A jedna mě vlastně příjemně potěšila, tak na to se chci zeptat nejdřív. A to jsem zaslech, že by snad začátkem března měl být nějaký seminář ke Stavěskému náměstí, k radnici nebo ke Kašně nebo něco, tak to by mě velmi zajímalo. A řeknu rovnou i ten druhý. Tamhle nezavána jsou vodlářský Masaryčky a my jsme to měli na Praze 1 už jako předvolební téma. A já se tam bojím, nebo řada z nás, že to je v podstatě další čínská linie, která nás v Praze čeká. Ostatně jako se to stalo s tím Florentina. A to architektura, která prostě nemá vůbec měřítko proti okolní zástavby. A je v rozporu, tam je 12 podmínek v zásadách územního rozvoje, z kterých to asi 6 porušuje. Ale bohužel odbor územního rozvoje na magistrátu to odmítá vzít na mě vody, jo, jako výborně, přestože na to je pravidelně upozorované. Tak jsem vás chtěl nějak poprosit nebo se zeptat, jestli by, až to ten kapita podá teďko to žádost o to územní rozhodnutí, jestli by bylo možné, aby se magistrát stal účastníkem toho řízení a odpřipomínkoval to podniku vymoci těch pravomocí, těch zásadách územního rozhodnutí. No, já teďka nevím, jestli
že jo, to bude probíhat na městské části, že se zní to úplně jistý procesně, bude jako magistrát vstupovat, ale někdo to zjistí. Já, určitě to bude schvalovat stavební úřad na Praze 1, ale ten to staví na základě vyjádření magistrátního odboru územního rozvoje, to je jako součást toho, který je dočenej. Fajn. Jenom tě poprosím, abys to řekl Tomáši Nurňákovi, co se týče toho staroměstského náměstí, jsem ti chtěl odpovědět, to je 4.3. jmenuje se to celková koncepce staroměstského náměstí, včetně ideové rozvahy k dostavbě staroměstské radnice, a bavit se budeme přesně o tomhle. Kromě toho teda, že tam přibude ten soud v nějaké době, tak by asi chtělo se nad tím zamyslet nějak koncepčně. Včetně té dostavby té radnice, a uvidíme, jak to dopadne. Přátelé, protože už přece jenom více než půlnou přetahujeme, já bych vás poprosil další dotazy a podněty případně individuální. Takže moc děkujeme za pozornost, omlouvám se, že jsme byli takhle dlouzí, s tebou, že se pro příště polepšíme, vybereme skutečně jenom to best hold. Takže děkuji moc za dnešní schůzi. Já, pokud jsou tady nějaký hospodáři z místních sdružení, tak ještě mám jedno upřesňující sdělení, tak se mi když tak vyhledejte. A jinak všem moc děkuji za dnešní účast. Thank you.
Děkuji.